Vystavena v děvných srdcích a s jiným srdci teda a vy fanoušci jste mi celý hokejový život stáli za mnou, takže vám patří velký dík a jsem strašně rád, že jsem tenhle zápas mohl absolvovat a rozloučit se s váma a vy se mnou, takže fanděte tady tomu HC Motoru, ať se dostane. Ať se dostane zase zpátky, tam kam patří a děkuji taky klukům, kteří mi umožnili, abych tady mohl hrát a všem trenérům a prostě všem, kteří mi fandili, takže děkuji a nashledanou. Tímto bych to uzavřel a je mi strašně líto, že to končí, ale čas se nezastaví a už je to na jiný. Takže děkuji vám a žije Motor. My děkujeme, k tomu není co dodávat. Ještě jednou, Luboš, rok starší, díky za všechno.